Tak tohle video by mělo být takovou první částí videí o operačním systému ETOS. Takže já tady mám X20 s firmwarem 1.0.19 a tady v té první části se podíváme na vlastně takový to systémový nastavení. Tady přes to ozubené kolečko pustím nastavení. Jako první nabídka je tady prohlížení souborů. Tady se mi v podstatě otevře adresářová struktura SD karty, která tam je nahraná, která je tam vložená a jsou tady nějaké složky s firmwarem pro jednotlivý přijímače. Jo, a v podstatě tady budou spouštět ještě i Lua skripty. Takže to je tady k tomu prohlížeči souborů, to je ta první nabídka. Pak je tady nastavení nějakých alarmů. Jo, tady v podstatě já to nechám všechno zapnutý. Nečinnost mám na 10 minut, to je to, kdy ta vysílačka, když se nehejbe s žádnýma pákama, přepídačema, začne jakoby mi hlásit něco ve smyslu, pojď si hrát. Jo. Prostě když je tam nějaká ta nečinnost, tak ona na to upozorní. Takže tady máme na 10 minut. Tak, potom je nastavení datumu a času. 24-hodinový cyklus, zobrazovat sekundy, nastavení datumu, časové zóny. Jo, takže tady asi. A ta vysílačka má v sobě svoji baterii vlastně pro držení těch hodin. Takže ty hodiny stačí nastavit jenom jednou. Pak je tady nabídka display. A tady vlastně jako první položka, tady máme ten JAS. Jo. A ten JAS já tady můžu nastavit, jo, anebo já ho teď pro účely toho nahrávání mám tady na tom slideru, jo, takže tímhle tím si tady reguluju JAS. Jo. Nastavit si ten JAS můžu tak, že si tady vlastně kliknu tady na tu nabídku a teď v podstatě zahybu nějakým potenciometrem, třeba tady tím, jo, a on ho přehodí na potenciometr 3. Pak kliknu takhle vedle a teď už si JAS řídím tím potenciometrem 3. Tak já si to přehodím zpátky na tu jedničku, na ten slider. Kliknu vedle a mám to tím sliderem. Tak, probudit. Tam, když je nějaká nečinnost, tak ten displej jakoby stmavne, přestane svítit. A čím se dá probudit, jo? Tak já mám nastaveno klávesy, páky, přepínače. Ty možnosti jsou jenom páky, jenom přepínače, nebo gyro, jo? To znamená naklonění toho vysílače. Alebo vždycky zapnutý, to znamená on nebude přecházet do takového toho stlumeného displeje. Jo, pak je tady vlastně ten spánek, po jaký době. Mám tady 56 vteřin, no, rozumí je mít tam třeba minutu, dvě. Jo. Vypnout LCD během spánku, jo, takže on se nevypíná, ale stlumí se. Jo. Takže já mám nevypínat, ale stlumí se ten JAS. Jo. Skoro to není vidět. Jo. Pak je tady nějaký styl, tady mám žlutá, červená, jsou tady, já nevím, ukážu třeba černá, bílá, jo. By to bylo možná podstatně líp vidět, jo, ale já tam nechám ten standardní žlutá, černá. Tak, jazyk a horní panel. Jo, jestli to mají být napětí z čísly nebo digitální RSI. Jo, to znamená, já tady vidím, že tady nemám panel z čísly, že tady mám v podstatě jakoby ukazatel síly toho signálu, ukazatel hlasitosti a baterii, takhle, jak to bývá na mobilech. Takže to je v té nabídce display. Pak je tady zvuky a vibrace. Jo, tak tady já mám zase tu hlasitost, kterou ta vysílačka mluví, tady vlastně jakoby na tom potenciometru 2, tady, na té dvojice, jo.
Jo, zase stačí kliknout na tu nabídku těch voleb a tam prostě zahýbat něčím a tím se to nastaví. Režim zvuku je výchozí, tady jsou nastaveny nějaký profily pro to, jak ta vysílačka má být ukecená, jo, jestli má být častý, stále, nebo jenom alarmy, nebo úplně tichý režim. Já tady používám ten výchozí. Síla vibrací, jo, tady v tom je nějaká odezva vibrační, to mám takhle na 3/4, jako nechat asi být. Režim vibrací, zase nějaký profily, kdy ty vibrace mají jakoby nějaký výchozí, častý, já jsem si dal častý, tak uvidím, co to bude dělat. Pak je tady nastavení vlastně zvuku pro Vario. Jo, takže tady je zase hlasitost Varia a tón nuly. Jo, tak jsou tady nějaké opakování a to. Zase, když bych si klikl tady na ten, tak si to asi můžu jakoby nastavit, tu hlasitost toho Varia. Když si tady podržím, jo, nastavit max na styl, nebo použít zdroj, jo. Když řeknu použít zdroj, tak si tady vlastně můžu třeba to Vario nastavit tady na tenhle potenciometr 1. A to teď dělat nebudu, protože já mám na potenciometru 1 zisk gyra většinou. Takže já si tady dám to si tam dáme vždy. No, to je dobrý, to teď bych se toho už zbavil, jako kanály, trimy. Maximum. A mám ho na maximum. Takže to jsou zvuky a vibrace. Pak jsou tady informace o baterii. Ty můžu zavolat tady asi z toho systémového nastavení. Jo, nebo vlastně tě můžu odkaďkoliv použít tím, že vlastně se dotknu tady té baterky. Tak on mi to. Jo, to můžu být třeba na domovské obrazovce nebo někde v modelu, tak on mě vždycky informuje o té baterii. Jo, je v tom nějaká dvoučlánková baterie, akumulátor, jo, alarmní skvělé napětí, zobrazovaný rozsah napětí 7 až 8,4 a napětí ETC, to je ta baterie, která drží hodiny. To je všechno, co se týká baterky. Potom je tady hardware. Jo, je tady nějaké nastavení potenciometru, slajdrů, nastavení přepínačů a mapování tlačítek. Tohle to doporučuji, když to není úplně nutné, tak to neměnit. Tam jsou tady v podstatě jakoby názvy těch potenciometrů, jo. Lze si je editovat. Nastavení přepínačů, jo. Říkat si, který ten přepínač, jaký má název, na kolik je pozic. Potom mapování tlačítek. Jo. Doporučuji tady do těch nastavení, protože když to nebude mít nějaký speciální význam, tak do toho nelíst. Jo. Tady to nastavení potom platí samozřejmě pro všechny modely. Jo. Je to takový to obecný systémový nastavení. Takže to je v té nabídce hardware. Potom v té nabídce hardware je ještě vlastně kontrola hardwareu, jo, kde se mi tady objeví takový ty páky a teď si můžu tady vyzkoušet vlastně, jestli mi to všechno funguje. Jo. Tak, potom je tady kalibrace ptáka, kalibrace gyra. To teď pouštět nebudu, ale vždycky, když pustím nějakou tu kalibraci, jak se mi tady objeví nějaký průvodce. Tedy bys máš kalibrovat, tak on mi řekne, dej páky dopředu, dej páky úplně dozadu, dopředu, jo. A celý se to vlastně jakoby dokončí a proběhne ta kalibrace pák. To stejný je kalibrace toho gyra, jo. To znamená, uvnitř je nějaký gyroskop, který snímá ty náklony toho vysílače a v podstatě je tam zase průvodce, kterým si zase můžu,
jako přes to další. Jo, na to jog sobě, tam je na obrázku vidět potom, co s tím mám vlastně udělat a proběhne ta kalibrace gira. Tady to je k tomu hardwareu, pak jsou tady páky. Jo. Tady je vlastně, tady se zvolí mod, který používám, já používám mod 4, to znamená, já mám křídílka. Plyn není ve spodní pozici. Jo, to znamená, já mám tady takhle plyn, křídílka, jo, jo, výškovka, směrovka, jo. A zase si tady ty názvy, tady se můžu přejmenovat, jo. A pořadí kanálu, to znamená křídílka, výškovka, plyn, směrovka. Jo, že tady by to šlo potom nastavit. První čtyři kanály fixní. Jo, znamená, tady to mám zafixovaný, takhle jak je to originál, tak to mám, takhle ten mod 4, tak to mám nastavený. A potom vlastně ty první čtyři kanály jsou fixní a dokonce ten výchozí nastavení té X20 je, že to odpovídá ten SR přijímačům stabilizačním, jo, podle těch stabilizačních kanálů, takže to tam je přesně tak, jak ten přijímač to vyžaduje. Není potřeba tam nic měnit. Pak je tady nabídka wireless, to platí pro ten S-kovou řadu, je tady nějaký režim Bluetooth, učitel žák a potom je tady, myslím, nějaká telemetrie, jo, to přenáší přes Bluetooth, já to mám vyplý, protože tady ta vysílačka v sobě nemá. A pak je tady informace o verzi. Jo. Tady já mám 1.0.19, když se dělá update firmwareu, tak je tam na to takový speciální postup, přidrží se tady to tlačítko a zapne se to, objeví se to bootloader. Jo. V tom režimu bootloader, já když si připojím USB k počítači, tak tam vidím vlastně to úložiště té interní paměti a úložiště té SD karty a já tam prostě přímo do rootu nahraju ten firmware. Jo, pak tu vysílačku vypnu, odpojím ji od toho USB a zapnu a tím, že v tom rootu je ten soubor toho firmwareu, tak automaticky probíhá aktualizace toho firmwareu. Takže to je teď k tomu první části. Co se týká toho obecného nastavení, všechno. Jo, tady mám stopky, já si tady to vydumuju. Start povolen. Takže to je zatím všechno.